Ahoj víte vás z nového videa. Teď to video je velice speciální. Jo, protože víte proč? Protože tamhle, tam je kůň. Tam je kůň. A tady je vrabec. Tady vůbec nevypadá jako vrabec. A to je jedno. Možná je to plameňák, možná ne. Nikdo neví, no. Úkol je, abych sem to natáčel aspoň jednou týdně. Nevysvětlil bych se na to. Co to je za kytku, ty vole? Oh. Interporto. Dík, mravenci, do prdele! Villager. Co je? Pojď. Ti umlátím. Dobrá, jsem se jako moc nestrfil a to je jedno. Hele, popel. Dík, mravenci. Kokos, čistý. Hele, Dick Bambus. A tam ještě nějaký special biome. Tam jdu, to je modré stromy. To chci jít domů. Ale fakt. To je jistý. Dick, jeskyně. Jak se to jmenuje? OK. A je to hezká. Co je toto? No je asi krystal nějaký. Co to tak vypadá? Ono to nespadlo. A to je dobré. Tež. OK, udělal bych crafting. Tyčky. Já ještě potřebuji dřevo. Uděláme si krumpáč, neuděláme, ne, to ne. Uděláme si krumpáč, hezky. Vytěžíme si, uděláme. Co to je? OK. Udělal bych si teďka kamenný krumpáč a můžeme jít do jeskyně, ale ještě bych udělal sekerku. Jsem si natěžil nějaké dřevo. Hlavně tady to modré, protože je mega cool. OK, tak jsme vytěžili ten strom a teďka můžeme jít asi, hele, loď, mravenec, asi si pak vezmu uhlí, ale nejdřív půjdu do lodi. Co to je? Nesmím chcípnout, nesmím chcípnout.
Dobrá. Ještě tady by měla být jedna čestka, já se nepletu. Do řetin. Cibula. OK. Nemám teďka čas. Ještě to vezmu najednou teďka. Tohle je zombíci. Tak. Ale zombík. Dělal bych se musím meč. Šel bych se musí ho zabít. Dobrá, zabili jsme ho, ale co je toto? Bone washer. Můžu to nabít? Oh. To nabiju. Jasně můžu. Někoho. Dobrá. Ale teďka kam? Tam není nic. Šel bych sem si vytěžit asi to uhlí. Kdyby jsem našel třeba železo. Musím se nějak zakopat. Jo, krtek. A pak bych se šel na povrch. Asi tak to udělám. Topenit si tam. To jsou raci. Tam je žlutý rak. Co to diamant? Jo. Bude hodně diamantů, hodně. Let's go. Mám 9, jo? To je dobrá. Hele! Diamanty! No, tak já jsem šel na chvilku pryč. Na chvilku, na hodinu. A tady jsou další diamanty úspěšně. A jdeme dál. Ty kokos, to bylo dlouhé, jako se viděl. Ty vole. Kámo, jsi šel z toho? Ale jsi šel z toho, jak jsem si dlouho grgnul? Kámo, já si to viděl asi tak na 5 sekund, já jsem teďka to udělal do mikrofonu. Chceš kafe? Aj jo, ej, mám vyhodit obsidian? Jo, vyhodil bych ho určitě. Já chci právě, že toto. Co je toto? Co to je? To je uran. Není to uran, počkej, toto je uran. Co to je? Co to je? To je uran. Kurva, to je uran! A co to? A tady je uranium a toto je uranium. Ono je to totiž, Co kur... je víc modů, takže ty ho podle mě můžeš překraftit do... To je úplně ten stejný uran, vole. A k čemu s tím můžeš, co můžeš s tím dělat? Nic, já bych chtěl... Ha?
Jdem. A je vyřešeno. A. Já až to budeš stříhat, tak se vole posereš, ty vole. Já jsem se tam asi ugrgl dvakrát a strašně to si vezmu. Ale tady jsem ještě nebyl, já nemám vlastně to. Nemám taky. Bohužel. OK. Jsem na povrchu. A teďka najít krávy třeba. A potřebuji ještě stringy. Nejma to, nevíš jak se píše spacák? Anglicky ani nevím, no. Já ti řeknu, jak se dělá spacák. Chceš vědět, jak se dělá spacák? Tak z dvou vln. Aha! Ale nedává to kůži. A to jo. Co se stane, kdyby jsem ji zabil? Ocas. To asi nebude tajga normální. Co to? Tak tady si dám waypoint. Kokos. Jak bych to pojmenoval? Tak. Městečko. A tady ještě další. Tu, co tam bylo, to chci vidět. Tady něco prolétlo. Co to bylo? Už tady je oheň. Jo, tak to byl drak. To asi teďka nezvládnu. Takže to radši oběhnu, aby se nechcípnul. Tady jsou bizoní. Si vlastně můžu dělat to. Teď už je konečně. Dělám si provizorní dům. Končíme asi tady za tu epizodu. Takhle bych to udělal. Dobrá. Nemůžu to položit. Jo, můžu. Dobrá. Bum, bum. Ještě bych si mohl udělat dveře. OK. To vypadá docela dobré. Tak. No. A já se loučím a u dalšího dílu Čusák hnusák. Čus.